Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 31.12. od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. No a po krátké vánoční přestávce jsme znovu zpátky a rozhodně tady máme co komentovat, protože tahle ta vánoční přestávka byla z hlediska volatility na akcích jako žádná jiná. My jsme se dočkali skutečně extrémních pohybů na amerických akcích, když se na to podíváme po těch jednotlivých dnech, tak to bylo 24. prosince nám americký S&P 500 klesl o téměř 3% a 26. prosince nám vystoupal o téměř 5%, což byl největší nárůst od finanční krize v podstatě za posledních 10 let, tak to bylo den po Vánocích. Samozřejmě všimnete si toho, že jak ten výprodej, tak ten růst, extrémní růst byly na poměrně malých objemech. 492 milionů akcí, 785 milionů, tady běžný volume je samozřejmě někdy až dvakrát a několikanásobně větší při tom posledním 2% výprodej, tak 2 miliardy 200 milionů. Takže samozřejmě ty nízké objemy byly hlavním důvodem toho, nebo jedním z hlavních důvodů toho, proč jsme byli zpět tak extrémní volatility. Fundamentálně se toho zase až tak moc nezměnilo, každopádně ten pondělní výprodej, tak kolem toho byla docela zajímavá story, kdy po tom, co se ty akcie propadaly vlastně už třetím dnem v řadě a v pátek se propadly 2%, tak v pondělí začaly znovu klesat a americký minister financí si pozval, nebo respektive měl conference call s šéfy několika velkých komerčních bank a nechal se ujistit, že banky jsou v pořádku, že mají dostatek likvidity a tak dále a pak to vyhlásil do světa, s tím, že prostě vyhlásil, že nepanikařte, všechno je v pořádku, banky jsou v pořádku a tak dále. Samozřejmě tohle, když řeknete a jste ministr financí, tak první věc, co investoři udělají, je, že začnou panikařit. Jo? Takže to se víceméně potvrdilo, i když znovu dodávám, že to bylo opravdu na malých objemech. Samozřejmě, že banky jsou v pořádku, samozřejmě, že ten problém tam žádný není, ale tohle byla spíše taková historická věc, že v minulosti, když se tohleto objevilo tyhle ty komentáře, tak tady byly pod tlakem, teď žádná krize, likvidity a tak dále nehrozí. Tak každopádně ten trh se toho trošku vylekal, akcie se začaly propadat, ale dva dny na to, nebo obchodní den na to, se to všechno vrátilo zpátky a přišel téměř 5% růst za těch indexech. Takže opravdu velmi zajímavý příběh během těch vánočních svátků. S těmi akciemi to docela zamávalo, trh úplně si neví rady, co s těmi velkými pohyby. A faktem je, že v jednu chvíli jsme v tom minulém týdnu zlikvidovali téměř kompletně ztráty, teda zisky z roku 2017. A samozřejmě ještě tam asi jsme na nějaký 2300, takže nějaké zisky jsme si ještě drželi. Nebylo jich málo, ale je vidět, že ta korekce už je opravdu docela zajímavá, jsem sám zvědav na to, kde nám skončí. V jednu chvíli už byla takové, už jsme v podstatě byli v medvědím trhu 20%. Jsme ztráceli, takže opravdu se dějí zajímavé věci. Jinak fundamentálně se toho zase až tak moc nezměnilo a to platí také vlastně pro ten dnešek s tím, že je tam jedna taková, řekl bych, pozitivní zpráva a to je ten víkendový rozhovor mezi americkým a čínským prezidentem měli spolu hezký obrázek. Měli spolu nějaký telefonát a podle Trumpa všechno zase probíhalo skvěle a že a ta dohoda je na spadnutí, bude velmi široká. A uvidíme, jestli se nepřehání nebo co se děje, ale je to věc, která může, řekněme, trošku pomoci těm finančním trhům se sklidnit, protože přece jenom ten progres tam určitý vidíme, zejména na straně Číny, aby nějaký způsobem uspokojila amerického prezidenta. Když se podíváme na futures dnes ráno, vidíme Amerika 0,7-0,8% plusu, Evropa také zhruba 0,5% plusu, v Asii lehce ztrácíme, ale zase jak jde. V Číně nám třeba akciové indexy rostou. Takže vypadá to zatím, že ta pondělní seance začne relativně v klidu. Jinak na Forexu toho pro vás moc nemám, tam se zase až tak moc neudálo. Ten divoký týden Forex ustál docela v pohodě, eurodolar 1,1430, libra v pohodě 1,2680, tam ani na dolar jenu, kanaďan, žádné velké změny tam nebyly, takže ten týden byl poměrně v klidu pro devizový trh a opravdu všechno to
důležité se odhrávalo na akciovém trhu. Možná s výjimkou drahých kovů, které nám pokračují v růstu, za to už $1,280, stříbro nějakých $15.30, takže tady jsme byli svědky toho, že ta nervozita, řekněme, těm drahým kovům docela pomáhala. Samozřejmě bylo to částečně vidět také na VIXu, který v jednu chvíli vlastně rostl až na 36 bodů právě díky tomu výprodeji a následnému růstu amerických akcí. Takže myslím si, že ale tohle může být docela zajímavá příležitost na short, protože bych čekal, že ta situace se začne zase trošičku sklidňovat. A i kdyby ta nervozita na trzích pořád panovala, asi to nebudou zase tak šílené pohyby, jako to byly během těch vánočních svátků, takže bych spíš se čekal, že ta implikovaná volatilita bude klesat. Nemusí klesat na 15 a tak dále, ale může v pohodě na 20, 22, 23. Myslím, že ten prostor tam je větší, než aby se dostalo na ty vyšší úrovně z minulého týdne. Takže uvidíme. Teď už nám VIX klesl zpátky pod hranici 30 bodů. Jinak, co se týče toho nadcházejícího týdnu nebo té nadcházející seance, samozřejmě dnes je Silvestr, takže to bude asi opět takové, řekněme, línější a asi nečekat nějaké úplně zásadní věci na tom trhu. Zítra nový rok, všechno bude uzavřené, takže v tomhle to mohlo také nic zajímavého, ani ty nadcházející dny nepřinesou nějaká úplně klíčová data. Možná až ta čtvrteční seance, kdy se dočkáme výsledku USM pro výrobní sektor ze Spojených států, no a potom páteční seance, ta už bude na data docela bohatá. Máme tam NFPčka ze Spojených států, máme tam data z amerického pracovního trhu, teda z kanadského pracovního trhu, máme tam evropskou inflaci a bude mluvit také šéf americké centrální banky. Takže až ta páteční seance přinese něco zajímavého, jinak do toho pátku to spíše bude opět o tom celkovém sentimentu. Takže tolik asi pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Já vám přeji šťastný nový rok a hodně úspěchů do nového roku a samozřejmě spolu se opět uslyšíme až 2. ledna. Takže mějte se hezky a budu se těšit opět na slyšenou.